první čtvrti. Dnešním tématem je Nobelova cena za fyziku pro rok 2019. A Nobelova cenu za fyziku pro 2019 dostali to tři pánové. Dostali Jim Peebles za teoretické objevy fyzikální kosmologii a Didier Queloz a Michel Mayor za objev exoplanetů hvězdy slunečního typu. No, není to náhodou, že je to rozdělený takhle, protože vlastně Jim Peebles dostal půlku, půlka byla za kosmologii, půlka byla za exoplanety a to se pak rozdělili ti druzí dva pánové mezi sebou. Na první pohled jsou to dvě věci, které spolu moc nesouvisí, souvisí spolu v podstatě na první pohled, tím, že se jedná o astronomii. Na druhou stranu oba dva ty objevy pomohly, nebo vlastně všichni ty aktéři pomohli udělat úplný převrat v tom, jak vnímáme náš vesmír, respektive jeho vývoj. Začneme teda u Jima Peeblese a probereme teda kosmologii a potom překročíme exoplanetám. Tak, první vlastně zmínka, kdy se vlastně Jim Peebles stal známým v komunitě astronomické, tak je v roce 1965, kdy v časopise Astrophysical Journal Letters vychází článek, kde on byl součástí týmu, nebo tenkrát ještě doktorský student, a ten tým rozvíjel teorii, tenkrát ještě to nebyla jakoby hlavní teorie, ale teorie velkého třesku, tenkrát se ještě ani nejmenovala teorie velkého třesku. To už asi jo. Ale nebylo to jako hlavní kosmologická teorie té doby a předpověděli, že tím, jak vesmír vznikl, tak byl tustý a teplý a tím, jak se rozpíná, tak se ochlazuje a v určitém okamžiku látka přijde ze stavu, kde je v iontech, do stavu, kde je v atomech. To znamená, že jádra pohltí elektrony a tím pádem fotony, čili záření, které v tu dobu existuje ve vesmíru, tak najednou už přestane být zachycováno těmito volnými elektrony. Takže tady vidět ten vývoj toho vesmíru, tady jsou dvě křivky, tady to je hustota hmoty, hustota záření a tady je oddělení právě, kdy dojde k té rekombinaci, čili spojení látky do atomů. A v ten moment je řekli, že dobře, tak to záření bylo v ten moment v nějakém stavu toho vesmíru, najednou přestalo být pulcováno těmi elektrony. Tak základně, co se muselo stát, je, že to záření se muselo vyzářit do prostoru a tím, jak se prostor a čas rozpíná, tak to záření postupně ztrácí energii, nebo respektive tím, jak se rozpíná prostor, tak se rozpíná i ta vlna, když přichází na delší a delší vlnové délky, když má menší a menší energii. A měli bychom být schopni to záření, takzvaně reliktní, jakož je to pozůstatek po tom vzniku vesmíru, tak bychom měli být schopni ho nějakým způsobem detekovat. Což se také podařilo, vyšlo to ve stejném roce, byl to následující článek, po tom článku, kde to teoreticky předpověděli, a byli to pánové Penzi a Sadlzen, kteří pracovali pro Bellově laboratoře. Pracovali tady s tím ohromným přístrojem, což je v skutečnosti anténa, ačkoliv to tak jako nám lajkům na první pohled nemusí připadat. A cílem bylo odstranit všechny možné zdroje rušení. A oni našli velice specifický zdroj rušení, který nebyli schopni ničím odstranit. Nejprve si teda mysleli, že to rušení vychází, protože se nacházeli poblíž města New York, velké město, takže pokládali, že to rušení přichází tímto směrem, což se jim posléze podařilo vyloučit. Poté zjistili, že v okolí té antény bydlí několik holubů, kteří zanechávali na té anténě trus a všechno možné. Takže anténu vyčistili, zdroj zůstal. Nakonec teda se zbavili i těch holubů, ale to rušení tam zůstalo. Až potom vlastně zjistili, že existují právě skupiny, které pátrají po něčem takovém, takže kdyby to neprobíhalo ve váku, že by ty dvě skupiny o sobě nevěděly, i to, že to vyšlo jakoby v tom časopise hnedka vedle sebe, to není návrat, protože potom se to teda vědělo, tak už byli v kontaktu. A zjistili teda, že to, co naměřili, je to reliktní záření, čili pozůstatek toho velkého třesku. A v roce 1978 za to dostali Nobelovu cenu. Tady se nabízí takový vtip, jaký rozdíl mezi teoretickým a experimentálním fyzikem. Když se podíváte na ten letopočet 78 od 2019. Ale co je tak mimochodem. Každopádně to je ta první věc, kterou se vlastně Jim
objevovaly vesmír v minulosti. Samozřejmě těch představ je několik, každá kultura má úplně vlastní představu, ale kdybychom to bylo na speciální přednášku, já to budu rozebírat z toho našeho evropského pohledu, takže vlastně už od starověku, ale celý evropský středověk, ta představa toho vesmíru byla taková, že tady je teda naše Země a tady jsou postupně jednotlivé sféry a v těch sférách jsou planety, no to je tady popsané, je to v druhém pádě vždycky všechno a má to 10 vrstev, jo, a tady v té osmé jsou hvězdy. Hvězdy si lidi představují jako stálice, jako tečky nalepené na klenbě, která se vlastně otáčí kolem Země. No, a nad těma 10 vesmama je ohnivé nebe, příbytek Boha a všech povznesených. Takže to byla ta základní představa, jak by to mohlo vypadat. To vlastně fungovalo celý středověk. Potom v 16. století přišel Giordano Bruno se svojí teorií o tom, že by vlastně každá z těch stálic mohla být hvězdou podobnou našemu Slunci a kolem těch hvězd, že by mohly být jiné a jiné soustavy. Samozřejmě to byla jenom jako filozofická úvaha, nemělo to ničím podložené. První vlastně věci, které začaly rozbíjet, přišly v tom následujícím století, ve století 17. a to byly novy. Vlastně dneska jako jmenováváme podle dvou velkých astronomů, nejprve byla Tychonová nová, pak byla Keplerová nová. Čili v té neměnné sféře stálic najednou objevila nová hvězda a kudbu tam svítila, pak zase zasla. Postupně, jak se začaly kůže dalekoli, jak jsme začali zjišťovat více a více o těch hvězdách, vznikla představa o tom, že teda existuje nějaká naše galaxie. Potom se zjistilo, že ta galaxie nám nestačí, že existují že některé, nejprávno říkám, monoviny, takže existují mimo naší galaxie, tak se používaly výraz extragalaktické monoviny, což dneska víme, že jsou galaxie. Každopádně postupně, jak jsme se dostávali dál a dál, tak jsme zjistili, že existuje nějaký vývoj hvězd, nějaký vývoj vesmíru. Čili z toho neměného vesmíru jsme se dostali k tomu, že ten vesmír prodělává nějaký vývoj. Ale nebyla tady žádná představa o tom, jak vlastně vznikl a co se bude dít dál. Velkou změnou byla Einsteinova obecná teorie relativity. Einstein vlastně sformuloval své rovnice, které popisovaly gravitační působení. Co je zajímavé na té rovnici je, že vylučuje stacionární vesmír. To znamená, že z takovýchto Einsteinových rovnic jsme schopni dostat pouze vesmír, který se buď rozpíná nebo smršťuje. To bylo v protikladu s tehdejším přijímaným pohledem, protože ten vesmír je prostě takový, jaký je a nějak bude takhle třeba trvat neustále. Einstein to vyřešil tak, že svoje rovnice obohatil o další člen, který zaručil to, že vesmír může zůstat takový, jaký je, může zůstat stacionární, což bylo v souladu s tehdy přijímanou představou. Každopádně ta představa začala být narušována experimentálními poznatky. Již v 10. letech 20. století byl pozorován Dopplerův jev u spirálních galaxií. Dopplerův jev tady sice probíráme hodně často, a je tady klasický obrázek, jak to vypadá, když se k nám blíží vozidlo, sanitka celouka, tak ty vlny se začnou takhle zhromadit. Kdyby stála, tak jsou ty kruhy soustředné. Ale tím, že ona se pohybuje, tak jakoby dohání tu vlnu, která je před ní a naopak ujíždí tý vlně, co je za ní. Takže pro nás, naše ucho, ta vlna se jakoby zcvrkne, to znamená, že má vyšší frekvenci. Naopak, tady pro toho pradiváka, tak ta vlna, tím jak ta sanitka vlastně ujíždí těm vlnám, tak ta vlna se dostavuje a my vlastně slyšíme nižší frekvenci. A podobně to funguje u toho světla. Tady máme naši planetu a tady je nějaká galaxie. Ta galaxie má nějaký spektrum, tady je nějaká čára spektrální, která nás zajímá. Když ta galaxie se bude vlastně pohybovat nějak od nás, dojde k tomu, že se vlastně ty vlny natáhnou, stejně jak v tomhle případě, a tím pádem ta spektrální čára se posune sem, tudíž do červené oblasti spektra. Naopak, když by se k nám přibližovala, tak ten efekt je úplně opačný. Říkal jsem modrý posun, protože ta spektrální čára se posune do modrého vlastně spektra. Takže bylo pozorováno u těch spirálních galaxií, že dochází k tomuto jevu. Potom v roce 1927 přichází belgický mnich Georges Lemaître se svojí teorií,
kde vlastně předpovídá určité rozpínání vesmíru. On měl takovou představu o vzniku vesmíru, že vlastně vesmír na začátku vznikl jako jeden atom, celý vesmír byl jeden atom, který postupně radioaktivním rozpadem se rozpadá na menší a menší atomy, až vlastně z toho vznikl vesmír, ve kterém žijeme. Tady ta teorie měla jeden zásadní problém, a to, že nedokázala vysvětlit, proč nejsme v přírodě schopni najít těžší prvky než uran. Protože víme, že všechny ty prvky potom už dál začínají být radioaktivní, takže v přírodě my nejsme schopni je najít. A tady ta teorie, která vlastně říkala, že na začátku byl ten atom, který měl několik miliard atomů, neutronů a všeho, a teď se rozpadá, tak někde ve vesmíru na Zemi by měly být teda i ty těžší prvky. Každopádně na základě tady té svojí představy on vlastně zkonstruoval to, jak by ten vesmír vypadal, že by se takhle rozpínal, a předpověděl, že budeme schopni pozorovat ten rudý posuv a podle velikosti vlastně, podle rychlosti toho rudého posuvu, my budeme schopni určit, jak rychle se ten vesmír rozpíná. Ta měření pak provedl Edwin Hubble, který vlastně změřil ty rudé posuvy, po něm provolává ta známá Hubbleova konstanta, která vlastně udává to, jak se ten vesmír rozpíná. A Einsteina to vedlo k tomu, že zavrhnul tu kosmologickou konstantu, prohlásil, že to je jeho největší životní omyl, protože vlastně nepotřebuje teďka, když vesmír se rozpíná, tak stačí ta základní podoba těch rovnic. Takže tím, že teda víme, že vesmír se rozpíná, tak začaly existovat dvě velké teorie toho, jak ten vesmír vlastně funguje. První z nich, tak to je teorie velkého třesku, je na začátku máme hustý vesmír, který se rozpíná a postupně řídne. Hlavním proponentem té teorie byl George Gamow, a oproti němu stál Fred Hoyle, který vymyslel název Velký třesk, jim chtěl tu teorii zesměšnit, a ten prosazoval to, co se označuje jako teorie steady state. Ta vlastně říká, že vesmír vzniknul, byl nějak hustý a jak se rozpíná, tak je pořád stejně hustý. To znamená, že tím, jak se rozpíná, tak někde vzniká neustále nová hmota. Proč to má problém v zákonem zachování energie? Ale zase to je bližší té staré představě, že ten vesmír bude pořád takový, jaký jsme zvyklí. A vždycky byl takový, jako jsme zvyklí. Naopak u toho velkého třesku neustále jako vše se nám vzdaluje, vesmír se neustále rozpíná a nakonec všude bude jenom prázdný. Takže co tady se pořád předpokládá, že vzniknou nový a nový galaxie, který vyplní vlastně ty mezery mezi těmi stávajícími. No a spor právě mezi těmi dvěma teoriemi byl ukončen tím objevem relativního záření, jelikož zastánci té teorie steady state nebyli schopni vysvětlit, jak by mohlo to záření vzniknout tak, aby odpovídalo naměřeným vlastnostem. Oni samozřejmě řekli, že to je jasný, to může pocházet z několika zdrojů, ale v okamžiku, kdy začali teoreticky počítat, jak by to vypadalo, tak nebyli schopni napasovat ty své modely na to pozorované záření. To, co tady máme na obrázku, tak to je ze sondy Vehy a je to vlastně mapa toho relativního záření. Vidíme, že to relativní záření není všude stejné, není homogenní. Jsou tam místa, kde jsou vidět některé zvuky a naopak jsou vidět zvuky jiné. A to je vlastně tady vyšší hustota, tady nižší hustota toho záření. A to je vlastně jakoby takový otisk prstu toho velkého třesku, jakož nejsme schopni vidět jakoby nic staršího než toto. A právě z těch prvotních vzrušení a z těch vlastně z těch nedokonalostí nebo nerovnoměrností, tak postupně začaly vznikat větší, složitější struktury a posledně z toho vznikl celý náš měsíc. A vzniklo to primárně tedy tlakovými, nebo na tom ještě bude řeč později. A vlastně v roce 1965 došlo k tomu objevu a v roce 1966 Jim Peebles představil mechanismus, kde on vlastně počítal výskyt helia v závislosti na různých modelech a došel k tomu, že byl schopen z tohoto relativního záření, samozřejmě nevím, tady ty údaje, tady ty 90. let, ale byl schopen vlastně z těch údajů, co už měli tenkrát, spočítat, že ta jeho teorie sedí úplně přesně.
schopen spočítat, kolik je helia ve vesmíru. Takže vlastně to, co měl vyskutit jako radioaktivní záření, když naposloval do té své teorie, tak mu vypadla přibližně stejná hodnota helia, jako jsme pozorovali ve vesmíru. Takže to bylo radioaktivní záření. Každopádně kosmologie měla ještě několik problémů. Dalším z těch problémů byly orbitální rychlosti. Když se podíváme na to, jak se vlastně, když bychom si představili, že planety obíhají Slunce o kruhových dráhách, ale je to pravda, částečně obíhají po elipsách, které jsou podobné kružnicím, ale kdybychom si představili, že to jsou dokonalé kružnice, tak vlastně to, co se na té oběžné dráze děje, je, že dochází k vyrovnávání dvou sil, odstředivé síly a gravitace. Ta odstředivá síla, to je čtverec rychlosti lomeno vzdálenost, gravitace, tedy gravitační konstanta, hmotnost a čtverec vzdálenosti. Tady z té rovnováhy, která musí platit, aby ta planeta zůstala na té své kružnici, jsme schopni spočítat její orbitální rychlost. A když to vyneseme pro sluneční soustavu grafu, tak tady ty zelené bude to světlé planety, Merkur, Venuše a tak dále. A ta čára vlastně to je ten teoretický předpovězený vztah. Vidíme, že pro sluneční soustavu to funguje víceméně dobře. Tady je nám trošku ten Jupiter, nám trošku ten nám ujel, ale jinak tomu odpovídá realitě. Když se pokusíme něco podobného zkonstruovat pro galaxii, tak je to trošku horší. Za prvé, předtím jsme měli sluneční soustavu, kterou velice zjednodušeně můžeme považovat za model, kde máme hmotný střed, máme jedno místo, kde je koncentrováno naprostá většina hmoty. U té galaxie to úplně neplatí, to rozdělení té hmoty tam má nějaký tvar. Tudíž už nepracujeme s tou jednoduchou gravitací, ale máme tady nějaký potenciál gravitační. A jsme schopni tady stanovit tu orbitální rychlost a vynést takový graf, jak bychom to teda předpokládali, když víme to rozložení těch hvězd, tak jsme schopni zkušat rozložení hmoty, jsou ten gravitační potenciál a z něj už potom tu rychlost. Tohle to napočítáme a pak to porovnáme s měřeními. My tady máme tohle jako galaxie M33 a tady ta část je pro vlastně viditelné světlo a tady ta část je pozorována rádiově. Vidíme, že ta křivka vůbec neodpovídá tomu, co jsme spočítali. Dneska samozřejmě už máme lepší možnosti, jak to měřit. První měření se provádí už na začátku 20. století. V roce 1932 Jan Oort měřil právě rychlosti hvězd ve slunečním okolí a porovnával to vlastně s těmi známými fakty. A on přišel s tím, že vlastně tam musí ještě existovat nějaká temná hmota, která vlastně doplní tu hmotu, kterou my pozorujeme. To, že ten rozdíl je skutečně markantní, že ta temná hmota tam není, jako jenom trošku, že to nemůže být způsobilo třeba tím, že tam jsou někde nějaké šutry, které nevidíme, nepatrné z toho grafu. Uvažovalo se teda o tom, co by ta temná hmota mohla být. První samozřejmě věc, co lidi napadlo, je, že to mohou být nějaké kompaktní a velmi hmotné objekty. Typicky nějaké černé díry, neutronové hvězdy, něco, co nevydává záření, proto temná hmota, proto nejsme schopni měřit. Každopádně takovéto kompaktní objekty, tak ty ovlivňují svoje okolí natolik výrazně, že bychom je byli schopni pozorovat. Musí to být něco, co se dokáže rozprostřít po celé té galaxii a v té době jedinou částicí, o jejíž existenci to vědělo a nesplňovalo tyto podmínku, že vlastně neinteraguje s hmotou a nevyzařuje světlo, tak byly neutrína. Neutrína mají jeden zásadní problém, jsou velice rychlá, nemají skoro žádnou hmotnost, takže se pohybují rychlostí světla. Což je trošku problém, když si představíte, že by to mělo držet pohromadě celou galaxii, že by tam museli nějakým způsobem obíhat, což vzhledem k jejich hmotnosti je velice těžké udržet. A ten vlastně model té horké temné hmoty, jak se říkalo tomu neutrinovému modelu, tak ten vlastně předpokládal, že na začátku toho vesmíru začaly vznikat už ty velké struktury a postupně se ten vesmír jakoby stavěl z vrchu dolů. Že na začátku vznikl nějaký zárodek, který do budoucna bude, jdeme tomu, lokální skupinou galaxií. A v něm postupně začaly se postupně zhlukovat věci, které později dohromady galaxie a tak podobně. V roce 1900
1982 na Jim Beam publikoval teorii, kde on přišel s chladnou temnou hmotou, což mají být částice, které jsou pomalé. Mají nízkou teplotu, když se moc nehybo, a neinteragují za vytváření fotonu. A ta chladná hmota umožňuje právě stavět ten vesmír jakoby opačně. To znamená, že z prvotních lupů začnou vznikat postupně malé struktury a ty postupně se začnou odhlukovat a tvořit složitější a složitější. A byl schopen právě namapovat to, co bylo známo, ty anizotropie, ty vlastně nerovnosti v tom reliefním záření, na to, co jsme věděli o struktuře vesmíru. Problém samozřejmě zůstalo, co tu temnou hmotu tvoří. Na to neznámou odpověď dneška předpokládáme, že se jedná o nějaké elementární částice, které jsou nám ještě neznámé. Musí tedy splňovat to, že jsou těžké, že nemají nulovou hmotnost, aby se pohybovaly pomalu a reagují gravitačně, ale nereagují tak, že by docházelo k vytváření světla, to znamená nepodléhají elektromagnetické reakci. Na žádném zatím urychlovači jsme nebyli schopni ty částice najít. Ono taky to může být dáno tím, že převážně se tedy ty částice, které jsou nabité, nebo reagují nějak jinak než gravitačně, ale je otázka samozřejmě, do jaké míry jsme schopni ty částice najít v brzké době a do jaké míry je tady vůbec pravděpodobně něco takového. Existuje každopádně, ten model funguje a funguje velice dobře. A poslední vlastně věcí, co nám chybí do té skládačky toho vesmíru je, jak se vlastně geometricky ten vesmír bude chovat. Vlastně z geometrie máme tři možnosti, jak může být plocha, prostor zakřivený. První možnost, samozřejmě to, co známe, plochá geometrie. To znamená, když máme dvě přímky, tak ty dvě přímky jdou furt vedle sebe, nikdy se neprotínají. To, co taky ještě občas trošku známe, když se koukáme třeba na globus, tak je uzavřená geometrie. Na koule to je extrémní případ té uzavřené geometrie. A tady, když máme nějaké dvě rovnoběžky, typicky třeba ty poledníky, tak dřív či později na těch koulech se nám vždycky protnou. A poslední možností, to je vlastně úplný opak, tak to je otevřená geometrie, tam naopak se nám ty přímky začnou od sebe odcházet, což je vidět, že tady, když vlastně začneme, tak se neustále budou oddalovat od sebe. A obecná teorie relativity, která vlastně říká, že ta gravitace funguje jako zakřivení časoprostoru, geometrie časoprostoru, tak popisuje, že existuje určitá věc, kritická pustota, která právě rozhoduje o tom, do které tady z těch vlastně tří geometrických tří v ten prostoru čas bude patřit. Když máme přesně akorát, když máme tu hmotu na té kritické úrovni, tak máme rovný vesmír. Když té hmoty máme víc, tak se nám začne ten časoprostor uzavírat, naopak, když ji máme méně, tak se nám začne otevírat do těch hyperbolických ploch. Když bychom spočetli to, co známe ze vesmíru, spočteme prostotu záření, hmoty i té temné energie, dostaneme 31%. Každopádně naše pozorování ukazují, že ten vesmír je rovný. Když máme dvě přímky ve vesmíru, tak se nám nikde neprotínají. To znamená, že tady musí být ještě něco. Ještě něco nám té skládačky chybí, ještě něco musí dodělat těch 69%. A právě v 1984 se tím problémem zabýval Jim Peebles a přišel s tím vlastně, co by udělal Einstein, zavedl znovu kosmologickou konstantu. Ta kosmologická konstanta, nebo se tomu říká temná energie, protože v té úvodní rovnici jste viděli, že vlastně na jedné straně je tenzor energie hybnosti a k němu se vlastně přidala ta kosmologická konstanta, tak on se dá brát. A se nám vrátá konstanta jakoby součást toho tenzoru a pak mluví o jakési energii. Samozřejmě to byla pořád teorie. Každopádně v roce 1998 došlo k pozorování toho, že to rozpínání vesmíru se zrychluje, což právě potvrdilo tady tu teorii. A tady na pravé straně je taková hezká infografika, kde vlastně máme složení vesmíru, nebo 69% je ta temná energie, 26% je temná hmota a 5% je ta hmota obyčejná, baryonická atomová, jak tomu chceme říkat.
A tady máme křivku, která nám právě ukazuje, když se tady je vlastně podobný obrázek toho reliktního záření, tady předtím, tak tam ukazuje právě ty akustické vlny, které tam jsou v tom záření otištěny. A první, první harmonická té vlny, tak ta souvisí s tou hustotou vesmíru. Takže tou analýzou toho reliktního záření jsme schopni zjistit, že už tehdy, těch 400 tisíc let po tom velkém třesku, kdy došlo k tomu vyzáření reliktního záření, už tehdy ten vesmír měl hustotu velice blízkou kritické hustotě. To znamená, že ten vesmír je rovný po celou dobu své existence ve velkém měřítku. Sudé, harmonické, vznikají reakcí hmoty a záření a liché harmonické vznikají reakcí pouze hmoty. Takže z té sudé harmonické, z té první, jsme schopni určit, že ta jedna hmota tvoří těch 5%, protože ta temná hmota nereaguje se zářením. A z té třetí, což je vlastně reakce hmoty, tak jsme schopni odvodit množství celkem té hmoty, čili té temné i té obyčejné. A když to vlastně dáme všechno dohromady, tak se dostaneme k modelu lambda CDM, což je v současné době nejpřijímanější model toho, jak vlastně náš vesmír funguje, jak vznikl, jak se vyvíjí. Tady je to složení, to je vlastně podobné jako předchozím slajdu. A tady máme vlastně porovnáno chování tří základních složek. První je klasická hmota, vesmír se rozpíná, ta hmota řídne. Záření, to je ještě trošku horší, jelikož jednak se ten vesmír rozpíná, ona řídne, ale zároveň dochází k tomu rudému posunu. No a poslední složkou, to je ta temná energie, která má takovou úžasnou vlastnost, že tím, jak se ten vesmír rozpíná, tak ona je pořád stejně hustá. Což je vlastně něco podobného, ta temná energie se chovala jako ten steady state vesmír, který jsme měli na začátku. A tady vlastně na těch dvou grafech, tak tady je znázorněn vývoj vesmíru, je to v kosmologickém čase, a máme tady právě tady ty tři složky. Vidíme, že na začátku tomu vesmíru dominovalo záření, to ovšem tím, jak se vesmír rozpíná, tak ono řídne a zároveň se hodně posouvá, takže jeho hustota klesá velice rychle. Pak jsme se dostali do dlouhého období, kdy byl vesmír dominován hmotou, ale ta hmota také řídne a pak nastoupí temná energie. To v tomto období už se nacházíme dnes sami, v období, kdy je vesmír dominovaný temnou energií, což je 60%. A ta temná energie, ta vlastně je pořád stejná. To znamená, že záření řídne, hmota řídne, temná energie zůstává. A to je model teda toho vesmíru, jak si to představujeme dnes, že to vypadalo a vypadat bude. Takže to je ta první půlka té Nobelovy ceny a druhou půlku byly právě ty exoplanety. Či exoplanet, tak tam je ten problém, že je obtížná přímá detekce. Zatímco hvězda svítí, vyzařuje světlo, planety z pravidla světlo se odráží, to znamená, že kdybychom chtěli hledat pomocí dalekohledu opticky, naráželi bychom na problém. To vědě, v dnešní době už existují i exoplanety, které byly pokročilejší ty technologie objeveny, takže byly pozorovány, ale to je skutečně jenom jich je málo. Nesouvisí to vůbec s prvním objevem. A to, co jsme, od čeho jsme věděli, je, že existují exoplanety u pulzarů, což jsou pozůstatky hvězd. Tam se dají detekovat právě proto, že ty pulzary vysílají ty pulzy a ty planety můžou, samozřejmě periodicky, jako bývají ten pulzar, tak narušují ty pulzy toho pulzaru. Proč nás ty exoplanety tolik nezajímají jako obyčejný hvězd, to je jasné, protože u toho pulzaru nepředpokládáme, že by to byl pozůstatek toho planetárního systému, který tam byl u té hvězdy, když ta hvězda vypadala jako naše Slunce, a pak došlo výbuchu, který ji rozmetal všechno do okolí. Tam předpokládáme spíš, že ty hvězdy, které obíhají ty pulzary, tak to jsou nějaké zachycené hvězdy a nebudou to planety,
Nebo je to prostě druhá země, to, co nás nejvíc zajímá na těch exoplanetách, je, jestli jsme schopni najít nějakou jinou planetu, kde by potenciálně mohl být život. To, co se použilo při tom objevu té první exoplanety, tak je metoda radiální rychlosti. Ta vlastně funguje tak, že když máme tu soustavu sluneční vzdálenou, tak všechny planety obíhají kolem hvězdy, to je základní, jak se to říká, ve skutečnosti všechny planety i ta hvězda obíhají kolem společného těžiště. Problém samozřejmě je, že ta hvězda je daleko hmotnější než všechny ty planety, to znamená, že to společné těžiště je zpravidla velice blízko středu té hvězdy. Každopádně pro představu, když si to představíme, tak existuje nějaké těžiště, kolem něj obíhá ta hvězda na velice malé orbitě a na velké orbitě obíhá ta planeta. Tudíž, když jsme schopni pozorovat tu hvězdu, tak jak obíhá to společné těžiště, tak se dostává do fáze, kdy se od nás daluje, prvý posuv, pak zase chvíli nic a pak se k nám chvíli přibližuje, modrý posuv a takhle pořád dokola. Takže bychom měli být schopni naměřit periodické střídání toho rudého a modrého posuvu. K tomu sloužil přístroj, který vlastně zkonstruoval ten Michel Major. On působil na observatoři od Provence, tady je kopule, dokonce je to ta stejná kopule, kde tady ten přístroj byl, když objevili tu, tu exoplanetu. A jedná se o spektrometr. Tady jsou vlastně dvě optická vlákna, jedno přivádí světlo z té hvězdy, druhé přivádí světlo z tóriové lampy, případně vzniku ještě víc přístrojů. Toto světlo slouží kvůli kalibraci. Tohle je to, co nás zajímá. Pak je tady Escherův spektroskop a pak se to přivede na klasickou CCD kameru a z toho vidíme nějaké spektrum. Ten Escherovský spektroskop, který je tady nakreslený vedle, ten vlastně funguje tak, že máme klasický spektroskop, funguje tak, že přivedeme světlo na bříšku a tam se nám rozpadne na jednotlivé barvy. Ten Escherův funguje tak, že je tam následně ještě druhá bříška a to je proto, abychom dostali větší vzdálenost mezi těmi jednotlivými řády a lepší rozlišení. Tak, a oni právě měřili spektra několika blízkých hvězd a podařilo se jim u hvězdy 55 a Pegasi. To má nakreslenou tady, rána, co hvězdy Pegasa. Ta hvězda je odnázaná 50 světelných let a naměřili tam s periodou 4 dní takovéto střídání, čili přesně to, co očekávali. Sinusovku, kde se střídá vlastně rudý a modrý posuv. Otázka samozřejmě je, to, co všechno jsme schopni zjistit za parametry ohledně toho, jak vypadá ta soustava, když provedeme tady tu metodu. To, co vlastně my jsme schopni naměřit, tak to je ta radiální rychlost, protože ta odpovídá tomu rudému, respektive modrému posuvu, a perioda, protože vidíme, jak v čase se to mění. Což na první pohled vypadá, že vlastně nejsme schopni o té planetě říct téměř nic. Ovšem, když si představíme, že ta radiální rychlost, to je vlastně oběžná rychlost, zase fungujeme na tom, že planety obíhají po dokonale kruhových drahách a ještě je to zjednodušeno tím, že vlastně v tomhle případě ty vzorce, co jsou tady, jsou prostě proto, aby se to dokázali představit. Ve zkušenosti je to trošku komplikovanější, protože ta soustava k nám může být nějakým způsobem nakloněna. Když bychom se koukali přímo, tak to dnes to bude fungovat. Samozřejmě v reálném případě je to vždycky nějakým způsobem nakladení. Kdybychom se dostali do nejhoršího možného případu, že by vlastně ty planety obíhaly v rovině, která je kolmá, vlastně na náš směr, tak i ta hvězda by obíhala kolmo a žádnej rudej ani modrý posun bychom neviděli. Takže my jsme schopni detekovat skutečně jenom ty soustavy tohleto metodou, které jsou ideálně k nám vodorovně a nebo mírně nakloněný. Samozřejmě tím, že se to nakloní, tak tady přibudou další úhlové faktory a už vlastně nepočítáme ty hodnoty přesně, ale odhadujeme jejich maxima a minima.
Ale každopádně proto, abyste si dokázali představit, co vlastně slovo mála, my jsme schopni všechno té soustavy zjistit, tak velice zjednodušeně ten model fungoval. Takže ta rychlost, ta reálná rychlost je vlastně oběžná rychlost a ta se rovná 2π krát poloměr lomeno tou periodou. Takže z tohohle my vlastně zjistíme poloměr té orbity, kolem, po které obíhá ta hvězda kolem toho společného těžiště. To, co jste schopni zjistit dál, tak je hmotnost té planety. Tady to je ten vzorec, který jsme viděli vlastně v té první části. Jsme se bavili o těch orbitálních rychlostech. Tak my víme, že hmotnost hvězdy a hmotnost planety dělená tady tím, tou R hvězda, nebo poloměr hvězdné orbity, který jsme už spočítali, se rovná té radiální rychlosti té planety. Hmotnost té hvězdy známe, jsme schopni změřit z její teploty a nářivé výkonu a tím pádem jsme schopni určit hmotnost té planety. Samozřejmě zase spočít přesností a zase bychom odhadovali jenom meze. A pak už jednoduše podle výpočtu těžiště dopočítáme poloměr i oběžné dráhy té planety. Takže v začátku víme vlastně radiální rychlost, ještě ke všemu je to vlastně radiální rychlost té hvězdy, která obíhá to společné těžiště. Víme periodu, z jakou se to děje, ale z tohohle jsme schopni zjistit hmotnost planety a zjistit i poloměr té oběžné dráhy té planety, což je docela. Tak, hodně se ta planeta, kterou mě objevili, to je partnerka asi 51 Pega CB, tak se hodně srovnává s Jupiterem. Je to tak hlavně z toho důvodu, že jsou si podobní velikostně. Ono těch rozdílů je tam právě víc. Tady ta exoplaneta obíhá 4,2 dní, náš Jupiter 4333. Exoplaneta obíhá velice blízko své mateřské hvězdě, 0,05 astronomické jednotky, to znamená, že 20x blíž Slunci než naše Země, a tudíž na jejím povrchu panuje velice vysoká teplota, 13,5 tisíc. Což samozřejmě nás přivádí k otázce, z čeho ta planeta je složená, že ta hmota tam vydrží. Ona je taky hodně hmotná, takže ta gravitace to nějakým způsobem udržet. Každopádně je to velké překvapení, že jsme si nedokázali představit, že by takhle velké planety mohly existovat v těch vnitřních částech slunečních soustav. Takže první planetu, první exoplanetu, která objevila v roce 1995, Major Kalos, bylo to na Blue Cenu. V roce 1996 už druhý tým Marsi a Butler narazili na další dvě exoplanety, u hvězd 80 Virginis a 47 Ursa Majore, a dokonce 20. století se podařilo detekovat 34 exoplanet. Všechny byly objeveny tou metodou radiálních rychlostí. Na začátku století 21. se začala používat záchvětová metoda. Záchvětová metoda se používala na astronomii velice běžně, zpravidla na záchvěty nějakých hvězd planetkami a podobné věci. A tou záchvětovou metodou jsme schopni detekovat i ty exoplanety. Funguje to velice jednoduše, když ta exoplaneta přechází přes ten hvězdný kotouč, tak část jej zastíní. Takže vidíme tady světelnou křivku, dojde tady k určitému poklesu, pak ta hvězda, pak ta planeta zase zmizí a hvězda svítí tak, jak je zvyklá. A ten jev se musí periodicky opakovat, protože třeba by tam byla zvyklost i nějaká hvězdná skvrna, to samozřejmě by taky snížila ten jas. Ale tady vidíme, že no, jsem chtěl mít pozorování. Ale když vidíme, že ten jev je naprosto periodický, tak opět jsme schopni určit periodu objevu té planety a jsme schopni určit její velikost, jelikož vlastně ten, její plocha, kterou ona zakryje, tak okolik se sníží svítivost té hvězdy. Ono, nechte se zmást tu křivkou, ono to vypadá jako, že to je strašně jednoduchý, a když se podíváte tady na tu křivku těch hodnot, tak vidíte, že vlastně tady dojde k poklesu o 6 tisícin toho světelného toku. Takže to není jen tak, to naměřit s dostatečnou přesností, abychom mohli říct, že skutečně tam nějak exoplaneta je. No a spustilo to takový hon na exoplanety.
Marty bylo vysláno několik sond. První z nich byla v roce 2006 evropská sonda Korob. Ta objevila 33, respektive 35 exoplanet. Dva z toho jsou nejvíce pasící, to budu lepšet na chvíli. Největším lovcem těch exoplanet byla nedávno odstavená sonda Kepler. Ta má vlastně na kontě 1284 exoplanet. To je velice šílené to číslo. A momentálně funkční je sonda TESS. Ta má na kontě zatím 29 exoplanet, ale ta byla vypuštěna loni a má plán ještě 2 roky, takže uvidíme, a ono se už nějakou dobu ještě trvalo pak to zasouvávání těch dat. Takže si myslím, že ani u toho Keplera to číslo ještě není konečné. A jsou samozřejmě velké plány do budoucna. Vlastně tady ten měsíc by měla startovat sonda Cherops a v roce 2021 by měl startovat vesmírný teleskop Jamesa Webba. Ten se hodně posouvá, tak uvidíme, jestli to stihne. A v roce 2026 potom sonda Platon. Tady je vidět, že tady ty, podle toho názvu, ten Cheops, to plato je vloženě zaměřený na ty exoplanety. U toho vesmírného teleskopu Jamesa Webba se bude jednat spíš jako takovou vedlejší činnost, ale očekává se taky, že by měl se do toho objevování exoplanet významně zapojit. Tady máme graf v současné době známých exoplanet, takže vidíme, že od roku 95 nám jich skutečně přibylo požehnaně. Jsou ty tečky jsou odlišeny barevně podle metody objevu. Ta černá, to je radiální rychlost, to je vlastně ta metoda, kterou byla objevena ta první exoplaneta. Modré tečky, tak to je ta záchvitová metoda. A pak jsou tady další metody, ty jsou poměrně minoritní, že vědět podle toho, těch teček příliš toho není. A jsou tady porovnány ještě s planetami z naší sluneční soustavy. Na té Svislavose, tak tady máme hmotnost, respektive minimální hmotnost, tady máme poloměr a na Aurorové ose je vždycky oběžná hruba. Takže vidíme, že ty naše planety tvoří spíš takové výjimky. No samozřejmě může být dáno taky tím, že no, myslím, že to dáno výběrovým efektem, že ty velké, těžké planety, které mají nízkou oběžnou dobu, tak se daleko lépe hledají než nějaké menší planety, které mají velkou oběžnou dobu. Každopádně těch exoplanet jsme již napozorovali plně a já tady mám takové rozstřídění, ono samozřejmě těch 30 používá víc a není v tom ještě jako jednotný názvosloví, což je možná dobře, protože jsem nevěděl, když se něco objeví a rozstřídí se to příliš brzo, tak pak se zjišťuje, že ten příliš úplně přesně naopak. První skupinou jsou vědí trpaslíci, což nejsou úplně exoplanety. Vědí trpaslíci to je něco mezi planetou a hvězdou. Jedná se zpravidla o plynné obry, je to něco daleko většího než náš Jupiter, myslím, že musí nějaké 14 hmotnosti. A dojde k němu k zážehu, to je termonukleární reakce, avšak ta planeta není schopná tu reakci udržet na delší dobu. To znamená, došlo k němu k tomu zážehu a po určité době vlastně ten záblesk, ono se říká záblesk, ten záblesk skončí a chová se to normálně jako ta plynná planeta. Další skupinou jsou horké Jupitery, jsou tady na tom snímku, to jsou všechno horké Jupitery. Typicky, to si jim tak říká, tak horké z toho důvodu, že obíhají velice blízko své mateřské hvězdě a Jupitery, protože jsou velké. Ta planeta 51 Pegasi b, ta první exoplaneta, tak to je typický horký Jupiter. Pak je skupina ledových obrů, což jsou vlastně planety, které jsou podobné třeba Uranu nebo Neptunu z naší sluneční soustavy. Pak jsou superzemě, čili planety, o kterých podle našich informací si myslíme, že by měly být kamenné, ale jsou ohromné, jsou daleko větší než naše Země. Potom kategorie mini Neptunu, čili naopak jakoby planety složení podobné Neptunu, kde jsou daleko menší. A heliové planety, což je vlastně obdoba těch klasických plných obrů. Vlastně to třeba právě takový Jupiter, tak je tvořen vodíkem a dalšími profesory a převážně, tak ty heliové planety jsou tvořeny převážně heliem. Samozřejmě těch planet je hodně, když se zpátky a nějaká kategorizace
bude velice obtížná. Navíc ještě určitě vás každou chvíli může překvapit nový typ. Tak, to je tedy vše. A když přikročíme k dotazům, tak já ještě udělám menší reklamní blok, na to se můžete těšit příště nebo výhledově. Tak 19. prosince od 18. hodin bude tady Café Nobel, téma je Černobyl, seriál, skutečnost a současnost. Tím, že prosinec, tak je ideální si pořídit kalendář. 3. ledna bude příští setkání v první čtvrti, bude zase od 5 hodin, přednášet bude kolega Neuwirth a tématem bude výzkum Venuše. 10. ledna budeme mít mimořádné pozorování od 18 do 22 hodin, budeme pozorovat polostínové zatmění měsíce. 31. ledna bude další setkání v první čtvrti, to znamená, že v lednu budou dvě. A budu přednášet já na tému Bílí trpaslíci. A 28. února bude další setkání a to bude přednášet o konzervné kůzi. Takže jestli máte nějaké dotazy, já jsem to zmínil, došlo už k přímému pozorování nebo ne exoplanety? Jo. Byla už jako přímé pozorování zjištěna, vyfocená? Nevím jako samozřejmě detaily, ale tady je právě, jo, to je to imaging. Jo, takže tady ty čtyři na tom grafu, tak ty byly nějakým způsobem jako zachycené. Ale vůbec nevím, jak, ta, jak to, jako se to pozorování provádí a jak ta technologie funguje. Ale jako rozhodně to není tak, že by se dělili u dalekého roku, ale jsou schopni nějakým způsobem kontrolovat. Tam se to určitě povedlo pro ty nový trpaslíky, no, pro ty trošku svítí jako, jo. A jsou větší, jsou dál, a musí to jít jako dost daleko. No, ono je, že jsou hodně masivní, vlastně všechny a mají hodně velkou oblíbenou dobu. A ještě u toho zjišťování exoplanet pomocí toho zastínění, to chápu, ale jak zjistí vlastně, jak je velká, jak zjistí vlastně, jaká je vzdálenost té planety od té hvězdy? A tím, jak vlastně vypočítají, že to se nedá přece zjistit, myslím, že ta vzdálenost, nebo jakým způsobem, aby zjistili velikost té exoplanety? Velikost oni zjistí tím poklesem toho světla. Jo, protože... Jestli ale nevědějí vzdálenost přece té exoplanety. Nevědějí potom vzdálenost. No, je přibližně hmotnost té hvězdy a z periody víme, že jaká je kruhová rychlost, to znamená, tam to je z mechaniky, která spočítá. Jo, oni budou vědět, oni vědějí... Pak je přibližně známe průměr té hvězdy, to jsou jako nějaký předpoklad, že to vyzeru na základě fyzikálních vlastností, takže z doby, kdy jak dlouho přechází, zase víme něco o tom, jak může být daleko, ale spíš ty periody, že jo, se to jako... No, vědí tu periodu a pak jsou schopni pomocí vlastně, a pak jsou schopni zjistit i tu rychlost, že jo, zase. A pak už postupně zjišťují všechno. Myslím, že jo, že vlastně tím, jak dlouho ten záchyt trvá, tak vlastně oni jsou schopni zjistit tu rychlost, ne. Ale to zjistí zase rychlost. Z periody zjistíš rychlost, hmotnost hvězdy, když má, že když se obrátne v mimo, to bude taky žádná kruhová rychlost, tam má tím pádem na kruhu. Takže zase se to dá jako pomocí tady těch vztahů všechno. Tady jako pro ty zákryty tady ty zaručky jsou jasný, ale pro ty doplerovský, že jo, tam ještě můžeš mít sklon, tady... No, to jsem říkal, že tady je to jako idealizovaný příklad, no. Tady by měl být sinus, a tím pádem už nehledáš poloměr, ale hledáš minimum. Hledáš maximální. Jo, ostatně proto taky na tom grafu je... Na tom grafu všech těch exoplanet je napsané, to je hmotnost nebo minimální. Protože tím, že nevíme, jak je ta planetární soustava k nám naplněna, tak vlastně my změříme něco, co říkáme hmotnost, ale vlastně ve skutečnosti je to spodní limit té hmotnosti.
jestli nejsou další dotazy, tak já vám děkuji za pozornost.